Dobrý večer, vítám všechny aktéry a posluchače na dnešní tiskové konferenci po utkání prvního kola šance extraligy ročníku 2024-2025, které skončilo výhrou hostí z Nového Veselí. Šťastnějším trenérem a šťastnějším respondentem určitě bude Honza Bílok. Honzo, poprosím tě o krátké hodnocení. Tak předně bych chtěl poděkovat týmu za to, jak zvládli dneska ten zápas. Zvládli jsme to, myslím si, že takticky o kousek líp než dobří. Věřili jsme celý zápas tomu, že to dokážeme. I když tam byl fáze, kdy bude lepší soupeř, to dokážeme vždycky otočit na naší stranu, což se potvrdilo. Věřili jsme, že jsme tady dokázali vyhrát v loni, takže to letos můžeme zopakovat a ten tým si celou dobu zatím šel a byť tam byly fáze, kdy Zubří bylo lepší, protože to je dobrý tým a má tam spoustu kvalitních a zkušených hráčů, tak jsme to dokázali vždycky zvrátit na naší stranu. A myslím, že jsem možná ukázal, protože jsem v průběhu zápasu, nebo i před zápasem jsem si trošku říkal, že pro Ondru to bude strašně těžký, vzpomněl jsem se na svý první zápas v extralize. Není to vůbec jednoduchý do toho vstoupit a to jsem předtím trénoval už dlouho dorosti a říkal jsem si, že to pro ně bude těžký s novým trenérem na začátku a že toho musíme využít a soupeře zaskočit a jít si potom. A jsem rád, že jsme ty body odvezli, protože odsud jen tak nikdo neodveze. Takže o to víc těch bodů vážím a děkuju týmu za výkon. Děkuju. Ondra má za sebou, jak už bylo řečeno, premiéru, která nedopadla úplně dobře. Nicméně, Ondro, i tebe poprosím o hodnocení utkání. Nevím. Jsem z toho, není mi moc z toho dobře, veselo, protože jsem zklamaný z našeho výkonu. Veselí předvedlo kvalitní výkon, to bezesporu, ale my jsme naprosto selhali v individuálních činnostech jednotlivce, jak v obraně, tak v útoku. A já to nedokážu pochopit. Máme jak zkušené hráči, tak hráči, kteří prošli reprezentaci, tak hráči, kteří mají něco odehrané, tak hráči, kteří prošli všemi mládežnickými reprezentacemi. Tak ten tým je dobře poskládaný a mě to strašně mrzí ten výkon. Tu prohru, jak řekl tady už naznačil trošku Honza, tady za mnou, je to moje vina. Protože zkrátka já to mám ukoučovat tak, aby ti kluci byli jinak nastavení v hlavě. A bohužel tohle jde celé za mnou, protože to nastavení a to, jak dokázali, nebo spíš nedokázali jsme v těch rozhodujících situacích, když jsme to obrátili, když jsme šli z minus 4 na plus 1, tak tam byly fáze, kdy uděláme takové chyby, které jsou hodny ta kategorie mladšího žáctva. Takže toto mě strašně mrzí, ale jak ještě jednou zopakuju, je to moje chyba. Prohry jdou za trenérem a beru ji na sebe, takže teď čekám na reakci týmu, zda se z toho buď poděláme s prominutím, nebo jestli na to nějak zareagujeme nějakým zlepšeným výkonem v dalším utkání. Děkuju. Za hostující kabinu bude hodnotit Marek Pokole, který hlavně v druhém poločase zle zatápil domácí obraně. Marku? Já jsem velmi rád, že jsme tenhle zápas zvládli. Myslím, že jsme všichni z našeho týmu věřili, že tady dokážeme vyhrát, my jsme to dokázali minulý rok. Celou přípravu jsme se připravovali na první kolo, ať ho úspěšně zvládneme a jdeme do té sezóny líp než minulý rok, kdy jsme nezvládli určitě začátek sezóny. Takže jsem velmi rád, že jsme tohle zvládli a v tom zápase určitě byly fáze, kdy jsme byli chvilku lepší, chvilku horší, ale vždycky jsme byli takticky připraveni a všechny tady fáze jsme zvládli až do vítězného konce. Děkuju. A domácí kabinu bude reprezentovat její kapitán Dušan Palát. Dušan, tvoje hodnocení? Tak já chci prvně pogratulovat veselý výhře a dobrému výkonu. My jsme bohužel dneska nepředvedli vůbec dobrý výkon z hlediska individualit. Udělali jsme strašně moc chyb, nedali jsme strašně moc šanci a veselý hrálo soustředěně takticky dobře a přehrálo nás bohužel v těchto vlastnostech. A já jenom doufám, že se tým z toho zvedne, protože dneska ta bojovnost byla dobrá. Tu doufám, že si přeneseme do dalších zápasů a snad to je jenom facka a dokážeme se zvednout do dalších kol. Děkuju. Nějaký dotaz? Není tomu tak. Děkuji jen za hodnocení všem čtyřem respondentům a popřeju šťastnou cestu na Vysočinu. Děkuju. Děkuji.